Utkání proti Olomouci zvítězili vysoko 105-77, ale ten návrat hned na pražské Polimance proti USK bude hodně obtížný. Vyrubal. Polovině těla, teď už ale první nájezd nejlepší. Jediné, co tím bylo, bylo lepší zakončení Petra Sedmáka. Bojovali míč, ale i hned rychlý přechod do útoku. Celou sezónu opravdu rychlým basketbalem, ve kterém často presují svojí a tím spíše by tahle doktika mohla vycházet, když má hostující tým pouze 7 hráčů. Za Štěrba opět za 3 a za Štěrba opět osobní chyba. Za Štěrba je hodně při chuti. Uběhly ani 3 minuty a tento kapitán domácího celku má na svém kontě 8 bodů. Ale skvělý blok. Další rychlý protiútok, podání Nate Lesta. Gás, krásný postup na Lesta. Ten je úplně volnou trojku. Na domácí straně se do hry podívá i Dalibor Vlk, který teď zkouší za 3. No a tohle je se i hned ujímá Nate West a uvidíme, zdali trenér Josh King do svému týmu, aby více bránili, protože i přesto, že se domácí prezentují skvělým útokem, ještě potrhuje trojkolovku kapitán Petr Sedmák, autor 4 bodů, ale hlavně jeden z nejzkušenějších hráčů svého týmu, Štěrba. Tvrdý nájezd na levou ruku a že každý další faul bude potrestán 2 trestnými hody. Mátovský West. Opět těžká trojka. No a ten přidal další 2 body. Isling. Mohl by hodit trojku. Takže skóre 48-40. Domácí polevili toho původního tlaku. Jeho pokus za 3 body, který je úspěšný. Jste vůbec nerozuměli. Vidíme rychlý protiútok, který výborně zakončil trio. Vyroubal. Přiblížit také body. Ještě předtím je to pořádná přihrávka. Teď můžeme zkoušet hráčů pod košem, který zkoušel Ozdru Babovič. Který si věří v té hře 1-1. Hodně těžká trojka, která nakonec dohrajou
dohrají domácí hráči do konce. Míče Nate West. West bude střílet za tři body, no, ale není to znát, protože Nikola Pešakovič přidává další body a Hosté zatím vedou v tom druhém poločase. A Gas měří si na finálního sedmáka. Hradec Králové může pokračovat v tom. Ale výborně zastihl přihrávku Kyle Manga. Pešakovič si postaví slonu. Výborně tam zbíhal sedmák, ale Ondřej Švec dokázal zachytit přihrávku. Prostor, tak proč ne, je to trojku už v prvním poločase. Opět ten posun míče a opět na Pešakoviče, který tentokrát dokázal zopakovat tu skvělou střelu. Volná trojka, alespoň rozkok. Takže domácí budou pokračovat v útoku. Gisling konec brzy naznačil a chyba, to znamená povinné střídání. No a když vás je pouze 7, tak tím ještě víc oslavíte tým. Ale teď on výborný blok. Říkal, aby předvedl něco podobného, jako před chvílí ten skvělý blok, ale tentokrát nebyl úspěšný. Bojovič ho dokázal překonat. No a tento hráč s číslem 56 už je na 15. Na druhé straně Vrábel oplácí trojkou. Je to další povedený stříbrový pokus a skvělá obzici a Golga toho dokázal využít. 85-66, rozdíl ve skóre 19. Královští se kvůli předvést opravdu pěknou kolektivní akci. West a trojka, která nakonec nebyla úspěšná, nicméně rozkročil Tomáš Kisling. Vypadá, že bude hrát jeden na jednoho. Ano, je to tak. Ale budou pokračovat v útoku. Rychlý posun míče, bátování zbývá necelých 6 minut. Straně to zkoušel se čtyřkou Adam Goga. Nemůžeme, tak přesný nebyl. No a je vidět, že hráči Královských Sokolů už toho mají. Vám si říct, že těch posledních 5 minut bude pro Královské Sokoly opravdu náročných, jelikož odehrát takové utkání v 7 lidech není určitě nic jednoduchého. Kisling je spodil na hráče, nicméně nedokázal to zpětkovat. Tohle ale nový pokus, který se pokusil Stamenkovič. To je chyba, ale vzhledem k tomu, že do konce utkání zbývá 36 sekund, tak to asi není žádný velký závažný problém. Mangas